To ti jde. No je jasné. Velké Němčice dnes po ránu žili nezvykle čilým životem, protože se zde konal úklid v rámci akce Uklidme Česko. Kolem 50 občanů Velkých Němčic se sešlo ráno před obecním úřadem a rozdělili si plochy při příjezdových silnicích, aby vyzbírali odpadky, které hyzdí jejich okolí. Do akce se aktivně zapojili i místní hasiči, které jsme potkali při svozu starého železa. Pravidelně vlastně každý rok pořádáme tady ten úklid po obci, sběr železa, který vlastně je taková očista naší obce, no a samozřejmě je to i pro nás nějaké malé užitek a hlavně děláme pro obec, aby jsme ji pomohli občanům s úklidem po obci, no. Tak je to pocit krásný, jeden země vlastně, uklízí se vlastně kolem celých Němčic, ještě budeme svážet vlastně pytle s odpadkama, takže to souvisí jedno s druhým všechno dokola, ten odpad poklidíme dneska kompletně všechen. Člověk by ani nevěřil, kolik odpadu se nám povaluje v blízké přírodě. Tipněte si, kolik pytlů dobrovolníci z Velkých Němčic v okolí vyzbírali. Přesné číslo nám prozradil starosta městyse František Smetana. Na myšlenku uspořádat Den země ve Velkých Němčicích nás přivedla skupina nadšenců nebo prostě občanů, kterým se nelíbilo prostředí, v jakým tady žijeme. Máme letos jsme ukončili nebo probíhá 9. ročník Dne země ve Velkých Němčicích. Každý rok se zúčastňuje zhruba asi kolem 40 lidí tady tohoto dne země. Pozbírá se kolem 60-70 pytlů odpadu, za mými zády vidíte 75 pytlů letošního roku. Letos poprvé jsme začali spolupráci s Uklidme si Česko, s nadací, které děkujeme za dodané rukavice, pytle a pomoc. Samozřejmě budeme, nebo očekávám, že budeme spolupracovat i nadále s touto nadací. Děkuji všem zúčastněným organizacím a těším se na další spolupráci do dalších let. Co? Jo? My tady máme poslední už. Sladí ty pytle, trhá se to. Můžu do toho dát. Můžu vykrasnout na můj barák. Jo, dobrý. Tak jo. Tak jeden máme, takže... Nějaký oranžový. Ale pomočkem pytlům. Uklid v okolí je nejenom záslužná věc, ale my lidé si přitom uvědomíme i spoustu podstatných věcí. Je to velmi dobrá součást ekologické výchovy, co potvrzují i sami dobrovolníci z Velkých Němčic, od těch starších až po ty nejmladší. Den země pro mě znamená to, že bych se k naší planetě měla chovat líp a že bych jí měla nějakým způsobem pomoct. Tak kdyby nefoukal vítr, tak to je ještě jako lepší, ale jako je to tady aspoň sranda a budu z toho mít dobrý pocit a zážitek hlavně. Udržování pořádku je důležitý, protože to patří ke kultuře společnosti. Vyhazovat svůj svinček po silnicích asi není známkem kulturního člověka, takže je úžasný, že se najde vždycky ještě pár ochotných lidí, kteří bez nároku na odměnu jdou a poklidí toto po druhých spolupčanech. Tak chtěli jsme pomoct, jakože mě se nelíbí, jak tady znečištění, prostě ty cesty a takový. No. Ty flašky a všechno. Přesně. Jo, je taková sranda, nasmějem se u toho. Jo. Dneska se asi nejvíc těším na ty špekáčky, no. No a taky, jo. Nejlepší uklízečka, Izabelka Krištinová, tady. Gratulace velká, viděl jsem, jak pomáhala mamince a zaměstnankyním, výborně, děkuju. A jak už chlapci poznamenali, nešlo jen o práci. Na naše dobrovolníky čekala i zasloužená odměna. Všichni malí dobrovolníci dostali od starosty diplom, co by nejlepší sběrači, a poté si všichni opekli skvělé špekáčky. Libor je tady. Dlouho nepůjde, tak si pohledat. Že se vám tam lze. Takhle? No. Potom takhle. Ale neprosím. Ahoj! Jak práci. Zdeněk to nechodí. Zdeněk to nechodí.